Autobus číslo 55. Autobus číslo 55. Ten vám jede až na Štěrkáč. A na Štěrkáči se otočí a jede zpátky. Na Štěrkáči se otočí a jede zpátky. U lávky Moravní se děti řadí a jdou z pohádky do pohádky. Ve staré kolonii Baťových domků zase nejde elektrický proud. Asi půjdem za starostu ho obejmout, konečnou dojet snaží. Yeah. A ten autobus se na konečnou dojet snaží. A při tom snažení dojel až na nádraží.